Krásný den, milí posluchači. Já vás moc vítám u dnešního rozhovoru a vítám tady i svého vzácného hosta, kterým je absolventka mého kurzu pro dospělé začátečníky, Bára Černošková. Báro, ahoj. Ahoj a zdravím taky všechny posluchače. Báru, prosím tě, mohla bys takhle na začátek našim posluchačům trochu představit, popovídat něco o sobě a vlastně i o tom, proč jsi rozhodla naučit se hrát na klavír? Určitě. No, tak já teda hudbu miluju asi úplně od malička. Moje velká zábava jako malá byla, že jsem ležela na gauči a třeba hodinu poslouchala hudbu, skákala jsem si, zpívala jsem si. Takže já mám k hudbě jako hodně blízko. Na klavír jsem chtěla hrát asi jako fakt vždycky, ale teda bohužel na to úplně nebyl prostor. Samozřejmě jako snad 90% dětí jsem hrála na flétničku, na housle jsem hrála, na klavír, na kytaru. Ale vždycky jsem si říkala, to já bych chtěla stejně ten klavír, protože úplně jako ten nádherný nástroj. A plus já teda ještě chodím do zpěvu, zpívám. A přijde mi, že jako doprovázet se klavírem ke zpěvu je prostě úplně super. A pořád jsem to tak jako zvažovala, co a jak. No a potom moje kamarádka před třeba 5 lety prodávala klávesy na Facebooku za prostě pár korun. Říkám, ty, tak já to zkusím, že on moc to nestojí, uvidíme, jak mi to půjde. No a koupila jsem klávesy, bohužel na to nebyl úplně hnedka čas. Pak jsem si našla na chviličku učitelku, která vlastně dojížděla za mnou, ale bohužel jsem se potom přestěhovala, tak už to úplně nešlo. A tak jsem pořád si říkala, ty jo, ale tak musím něco ještě jako s tím udělat. No a pak jsem právě hledala na internetu učitele, který by třeba mohl za mnou jezdit, nebo nějakou hodinu třeba v Praze, která by byla ale po mojí práci. A tak jsem se vlastně dostala k tobě a k online kurzům, říkám si. Tyjo, online lekce, to je taky zvláštní, půjde to, nepůjde to, no ale říká, ale viděla jsem jako spoustu recenzí, viděla jsem, že už to na Kuru běží, tak se říkám, jo, tak půjdu do toho, no a tak jsem se vlastně k tomu dostala, no. Tak to je krásně, jsem samozřejmě moc ráda, že jsi ke mně našla cestu takhle na tom internetu. A ty jsi vlastně absolvovala ten 14. běh kurzu, který vlastně se konal v zimě 2022, vlastně ten úplně, co byl teďka naposledy. A mohla bys si sdílet třeba s posluchači nějaké svoje zkušenosti v tom kurzu, když jsi do něj přihlásila, měla jsi třeba obavy z něčeho, co nezvládneš takhle v tom online kurzu, prostě sdílet nějaké svoje zkušenosti a pocity, jaké jsi vlastně zažívala při cestě tím kurzem. Tak já si myslím, že asi možná člověk má trošku tu skepsi, protože si pořád říká, budu se dívat na video, budu schopná to zahrát. No a takže jsem jako trošku se bála, že mi to třeba nepůjde, protože vím, že když jsem měla doma tu učitelku, tak mi často musela opravovat, říkala, jak to mám hrát, jak to nemám hrát a tak. No ale pak jsem si pustila první lekci a všechno jsem jako zahrála, říkám, no tak asi dobrý, pohodička. Plus teda se mi strašně líbilo, že to tempo se člověk může nastavit sám a hlavně mi přišlo, že to ani nebylo začátku moc náročný, že opravdu ta náročnost tak jako hezky přibývala. Takže jsem si, mám totiž jako občas trošku problém, že když mi něco nejde, já se zaseknu a prostě nemůžu jít dál, ale tady opravdu, jak to šlo po těch pomaloučkých kručcích a vlastně mi to docela šlo, tak jsem si říkala, jo, to je dobrý, to je dobrý. Akorát jsem se teda potom zasekla, když se tam měly hrát nějaký ty složitější doprovody, tak tam ještě mi chybí ten valčíkovej. To jako se přiznám, že to mi fakt nejde. Ale no, takže já jsem byla vlastně z začátku hrozně nadšená, fakt se mi to líbilo. A doporučila bych to určitě všem, no, protože jako fakt si myslím, že chápu, že třeba člověk si může říkat, jo, je to online, půjde to, nepůjde to, ale ono to fakt jde a je to super. A samozřejmě jako živá lekce je živá lekce, ale pokud člověk třeba nemá prostor, nemá čas, tak je to úplně super, no. A hlavně teda tím, že já pracuji třeba až do 6, tak kolikrát už ty lekce jako nejsou a nebo bych se dostala domů hrozně pozdě nebo něco, takhle můžu přijít domů, dát se sluchátka, cvičit si v 10 večer a vlastně i s lektorem, že jo, což je super, no, takže určitě doporučuji moc. To je Plus teda. krásné. Děkuji moc krát, to je strašně, strašně jako si toho vážím, co tady všechno piješ za ódy a mám z toho velkou radost, vidím i tu energii, se kterou to sdílíš, že opravdu jsi jako nadšená. Co se týče toho valčíkového doprovodu, tak to samozřejmě jedna z těch úplně nejobtížnějších věcí přesně v tom kurzu pro začátečníky, ale u klavíru prostě to funguje tak, že prostě některé ty věci trvají, než jako vplujou do té motoriky naší.
jo, pianistický, takže ono jako je úplně v pořádku, že třeba ne úplně všechno je i hned ten den, co ta lekce je prostě nacvičený, ale prostě když se to ještě tomu trošku pověnuješ, tak jako určitě to tam přijde taky. Já bych ještě chtěla se tě zeptat, že ty jsi vlastně byla členkou v rámci toho VIP členství, ve kterém jsi měla možnost vlastně konzultovat to svoje hraní, že si to nebylo jenom o tom, že jsi koukala na ta videa, ale že jsi vlastně posílala a ty jsi posílala, protože jsi vlastně vystoupila i na koncertě, tak jestli bys třeba mohla popovídat i o tom, jakým způsobem si vnímala třeba ty naše zpětné vazby. Jo, tak zpětné vazby byly určitě taky super. Často se to týkalo toho, že špatně držím ruku, což se jako uvědomuju. Určitě věřím tomu, že kdybych třeba chodila pravidelně potom někam a měla tu kontrolu, která by mě jako opravovala pořád třeba u každé písničky, bylo by to samozřejmě trošku lepší, ale určitě je fakt bezva, když se člověk uvědomí, aha, já to fakt hraju špatně, protože třeba já to zahraju, že jo, tak nějak si říkám OK, ale nevšimnu si toho, že to třeba hraju špatně, že jo, protože se člověk vlastně jako primárně soustředí na to, aby to znělo dobře, aby to jako zahrál, než na to, jak to teda vlastně odehraje. Řekne si, jo, mám to, ale vlastně jako nemá to, že jo, protože to nemá vlastně tu správnou techniku, takže zpětné vazby se mi líbily hodně a no, bylo to taky super, takže určitě bych to doporučila, protože si myslím, že to člověka se trošku posune trošku někam jinam, no. No. Super. A jak jsi teďka vlastně na tom, když už vlastně ten kurz máš teda hotový, zpíváš, hraješ, jaký máš teďka třeba ohledně hraní na klavír nějaký nejbližší plány a sny, na co se teďka nejvíc těšíš? Jo, tak já teď pořád trénuju toho Pachelbela, ten mi zabírá asi jako nejvíc času, nějak jsem se zasekla na druhé stránce, pořád to přehrávám do kolečka, ale už jsem si řekla, hele, musíš to dohrát, abych se taky, že mohla využít těch zpětných vazeb, které tam jsou. Takže Pachelbela. A potom teda dělám to, že se učím třeba ty písničky, co hrajeme se složitějším, co jsme hráli se složitějším doprovodem. To mě teda baví hrozně, protože najednou to zní vlastně úplně jinak, že já jsem se učila Green Sleeves s takovým trošku jiným doprovodem, takže to je úplně super. No a já se chystám teda na kurz pro mírně pokročilé, na který se těším, a pak teda na pro ty středně pokročilé, úplně když jsem viděla, jak se o tom všude jako mluví a píše, tak jsem si říkala, to je taková škoda, že tam ještě nemůžu. Ježíš, to je krásně, že ty, jestli to máš naplánovaný teďka tak jako na 2 roky dopředu úplně, ale to je úžasný. Tak to se teda moc těším, se uvidíme i v zimě a určitě ty mírně pokročilý teda doporučuji absolvovat před těma stejně pokročilýma, který jsou už jako zase ještě ten, já to mám teďka vlastně 1, 2, 3, že jo, takhle krásně ty kurzíky, takže, no tak to je úplně úžasný. Baru, jde z tebe úplně strašně pozitivní energie, já ti přeju, aby ti to vydrželo a aby i když se ti stane takový nějaký zásek, o kterém mluvíš, protože to se samozřejmě stává, stav to i mně, jo, že prostě mi třeba něco nejde hnedka nacvičit, tak prostě, abys to pořád překonávala s tou radostí a s tím entuziasmem, který prostě si tam našla v tom hraní pro sebe. A já bych teda ti strašně chtěla poděkovat za sdílení té tvojí klavírní cesty a aby taky posluchači slyšeli, jak hraješ a jak jsi vlastně hrála, teď už zase jsi ještě dál, ale jak jsi hrála vlastně těsně po absolvování kurzu pro začátečníky, tak já si tady dovolím vlastně pustit vlastně nahrávku, kterou máme na YouTube vlastně jako záznam našeho online koncertu. A jenom to musím najít, abych to sdílela správnou obrazovku s vámi. Držte vteřinku. Tak, teď jsem úplně jinde. Řekni mi, Baru, prosím tě, jestli vidíš sama sebe na koncertě teďka. Vidím sama sebe na koncertě. Super, tak já to dám navíc a pustím vám Báru, jak krásně hrála. Zdravím všechny posluchače. Na dnešek jsem si vybrala dvě písničky, jedno je Etude Cedur a druhou určitě všichni poznáte. Ještě bych chtěla říct, že kurz, který vlastně nám teďka končí, tak byl úplně super a pokud někdo váháte, jestli si ho pořídit, jestli toho jít, tak určitě do toho běžte, je to super, Eva je skvělá, je to strašně dobrý a přeji příjemný poslech.
Teda. To jsou vzpomínky teda, úplně krásný, Já jsem to teda hlavně ještě nahrávala u kamaráda, protože jsem si říkala, to nebudu hrát na ty svoje klávesy a šla jsem vlastně k němu, on má Rolana, takže jsem to hrála u něj, jak jsme to tam všechno jako štelovali, to bylo taky hrozně jako vtipný, no, takže. Ale super, že jsi měla tu podporu, že tě takhle krásně natočil a je to teda fakt úplně taková vzpomínka na ten koncert. Baru, já ti strašně moc děkuju za úžasný rozhovor a přeju ti prostě co nejkrásnější podzimní strávení s klavírem a budu se těšit moc, až se uvidíme v dalším kurzu. Děkuju moc, měj se krásně. Já taky moc děkuju a měj se hezky, ahoj. Ahoj všichni.